Zdeněk Piškulá. Na začátek jsem vzal vyššího hosta, aby viděl i v těch zadních řadách. Ano, je tady, je to blonďák a chtěl jsem říct, hrál si prince. Ale o to není úplně pravdivý výraz, tvrzení. Není, no, není, nehrál. Nikdy. Nikdy? Ne. Ale hrál si ve dvou pohádkách. Hrál jsem ve dvou pohádkách, hrál jsem ve Třech bratrech a v nejlepší přítel. Ano. A ne, jak to, že to nebyly princové? Jako vy, no, máš to figuru na prince. Nějak to nevyšlo. Jeden byl myslivec, jeden skončil jako myslivec a ten druhej... Já mám trošku problém s tím, kdo byl princ, kdo byl kníže, on byl jeden z toho. A on si vzal nějakou, upřímně, no, moc bych se v tom nešťoural. Tuhle pohádku jsem neviděl, to mě zaujalo. A ona byla co? Nebo rodiče chtěli? Ježišmarja. Ne, byla... to nemyslí tu mladinkou, tu, co jí bylo 11, to ne. Ale... Ne, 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 ne. To bylo ve Třech bratrech. To už bych vůbec nerozmazával. Na tu čeká do dneška. Nevím, já ti nepovím, co jsem tam byl. Princ to nebyl, ale... Ne, takže se mám držet radši toho Hajnýho. No, můžem to zkusit, ale to už je zase hodně dlouho. No, ale tam to prý nějak nešlo zpočátku, pokud vím. Mně se líbilo, že jsi tu roli vybojoval. Jo, takhle. Jana Svěrák. Ne, že by to nešlo, ale že jsi ho požádal, aby nějaký ti dal druhou šanci. Jo, jo. No, já jsem měl nějak hrozně málo času na přípravu těch písniček, co se tam zpívali. Ne, že by byly nějak těžký, ale já zase nejsem zpěvák úplně. A když jsem přišel na casting a zaspíval je, tak se mi to nepovedlo, tak jsem poprosil Honzu Svěráka, jestli bych mohl přijít znova. Další den. A to se povedlo. Ty jo. A on řekl, ty jo, no. Jo, takhle, já myslel, že on říkal ty jo, ne, on řekl nepřipravený, jako... a ty jsi z toho pochopil ty jo, jakože ty jako, můžeš. Jakože ty ano, tebe beru. Jo, potom, jako... Jo, a vzal tě a byl to velký úspěch. Jo, ta pohádka se povedla. Jo, jo, jo. A ta druhá, Největší přítel? Ano. Tam já jsem se dočetl, že to nebylo jednoduché natáčení, že to vypadalo, že tak jako se procházka růžovým sadem a ve skutečnosti zima, mráz a krupobytí. No. Něco jako dneska odpoledne, než jste přišli. No a já ještě vlastně polovinu nebo tři čtvrtě té pohádky projdu bosej, na což jsem se snažil nějak připravit, abych tam jako neskákal po, jak po rozžhavených uhlících, ale to bych musel chodit fakt jako rok bosej po světě, aby se mi stvrdla ta kůže na spod, no, což se mi nepovedlo. A to bylo jako zadání, nebo chyběla kostymérka? Ne, to byla takhle. Já jsem nedostal ten scénář rok dopředu, ale třeba 3 měsíce dopředu, takže jsem to ani neměl šanci stihnout, ale já teďka něco... Ty vůbec nějak nestíháš, koukám. Nestíhám, no. Ale vám prozradím, no, když třeba to uvidíte, tu pohádku, tak tam můžete vidět, že tam skáču jak kamzík občas, tak to je proto, že třeba když se točí vše stráno, tak ono ještě všechno hrozně bolí. Takže běhat jakoby po kamínkách není moc příjemný v zimě. A co jsi dělal předtím, když vše stráno všechno bolí? Spal? Spal, jo, tak to je jako než se probudíš pořádně. Jako... Jo, ne, jo, počkej, ty mi nerozumíš asi úplně, co chceš. Ne, úplně asi ne. Jo, no, že když běháš bos, no, a nemáš stvrzenou tu kůži, tak to bolí. Jo. A ono, než se ta kůže stvrdí, tak to trvá nějaký čas. Jo. A tenhle čas já jsem neměl, takže mě to vlastně bolelo i na tom natáčení a nejvíc jsem se snažil hrát, aby mě to nebolelo. Jo, jo, jo. No, krásně jsi to zahrál, po. Děkuju. Koukal jsem na ČSFD do vysoké hodnocení, zejména kvůli tomu, jak poskakuješ. Jak poskaku, super. Aby to nebylo poznat. No, jak to, že jsi nikdy nedostal prince? Já nevím. Já nevím. Tak to už je taky takový ohraný, ne? Hrát prince? No, vůbec mít prince v pohádce. Co bys tam chtěl dát místo prince? Jsem chtěl říct čerty, ale to už taky známe. cokoliv. No, možná, když přijdeš na něco originálního, vznikne zajímavá pohádka. Ale tak pohádka, teď možná kecám, ale pohádka není jenom o tom, že se to pohybuje z prostředí královských rodin, čertů a princů. To je o to téma, ne? No. No. Nahoď nějaký, to mě zajímá. Tak spíš téma, spíš jako o to poučení, který z toho má potom plynout a o jednoduchost toho příběhu. Jo. Ale dost možná teďka kecám. No, ale měl jsi náběh na něco zajímavého filozofického, musím říct. Víď, jako, já jsem jako to očutnul, no. Úplně jsem si odfrknul. To mě připomíná, ty jsi hrál rozhlasovou pohádku, to si puste někde. Jo, ano. Která se jmenovala Chramst Srk.
aneb pohádka o břišní prázdnotě ze seriálu Surfr-brk? Jo. Tak já to budu takhle číst a ty řekneš jo? Výborně, výborně. Ty jsi to učil, viď? Ne, já tady mám tahák, ale ty jsi to četl celý. Je to tak, no. A na tom bylo krásný, že ta moje postava tam vlastně třeba krkala celou dobu, nebo dělala tyhle ty jako prasácký zvuky. To se dětem líbilo. No a hlavně, když to můžete udělat živě a poslouchá vás spoustu lidí, je to fajn pocit. Stovky blahopřejných dopisů? Nečetl jsem. Nepřišli. Nepřišli. Možná rodiče psali, děkuji ne, vám. Maminka právě říkala, že se jí to hrozně líbilo, jenom že jsem trošku prase. Tvoje maminka říkala. Moje maminka. Ale já se divím, že se diví vůbec ještě, když jsem tam žil. Jakože tě zná, že jo, takovou? No právě, no. A maminka, ona chtěla, že by si byl herec? Jaké s tebou měla plány? No, já jsem měl být sportovec, si myslím. Si myslíš, že si maminka myslela, že bys měl být sportovec? Ne, tatínek. Tatínek si myslel, že bys měl být. Tatínek si myslel a ono to tak i tím směrem spělo, akorát mě to přestalo bavit ze dne na den. Copak? No, trenéři začali být hrozně ambiciozní a chtěli, abych vyhrával furt a mě to nějak přestalo bavit v tu chvíli, že už to jako nebyla... Jako tebe to bavilo, dokud jste nevyhrávali? No, to pozor, my jsme byli mistři Prahy, to zase jako ABC Braník, fotbalový klub, no, ještě předtím za Bohemku. A oni chtěli, aby si pokračoval v těch výhrách? Ne. A ty jsi řekl, ne, mě už to nebaví. Ne, tam šlo o to, že prostě ta ambice těch trenérů začala být vyšší a vyšší a i ty nároky na to dítě a mě se z toho jako vytratila ta zábava. A říkal jsi ze dne na den, že tě to pustilo, ten fotbal? No, něco konkrétního se stalo? Tam byl jeden takový... Nebuď slušný, řekni jména. Kdo vás trénoval tehdy? Ještě, já už si nepamatuju. Ale si vím... vzpomeneš. Ne, já vím, že vypadal jak Simír Gerchán, ten náš trenér. Jo, tenhle. To si pamatuju, no. Ale... Roznej raz. Tam byl jeden trénink, kdy jsem si zapomněl přinést čvihadlo. A za trest jsem musel běhat celý trénink okolo hřiště a to jsem si řekl, že to nemám zapotřebí. Ty jsi si zapomněl na fotbalový trénink přinést čvihadlo? Je to tak. A musel jsi běhat? Za trest. To by taky skončil, to je jasný. No. A nikdy si toho nezalitoval? Ne. A tatínek? Prosím? A tatínek? Myslím si, že tatínek byl nešťastný, protože jsem začal tančit potom. Ty jsi jeden den hrál fotbal? A druhý den jsem začal dělat breakdance, no. Tak to byl to takový šok, lehčí, no a třetí den jsem šel na nějaký filmový casting a to bylo už pe. No, tak ale ono v tom fotbale se dneska hodně hraje. No to jo. A hodně se válí po zemi, podobně jako v tom breakdance, tak to nebyl podle mě takovej. No, nebyl, ale jako to musím říct, že ten fotbal mě v tomhle hodně štve, no. Jako máš pocit, že by to mělo zůstat oddělené, jo? Tady je fotbal, tady je herectví. No, mělo. Ne, teď jsem si jenom vybavil, že fotbalisti jsou simulanti, ale ona to je jako součást toho sportu nějak asi. Pardon, jestli se dotýkám tady teď někoho. Mluvil jsi k fotbalistům nebo k simulantům? No ne, tak simulanti to dělají dobře, jestli to mají v povolání, ale fotbalisti mají v povolání hrát fotbal, ne? Já přemýšlím, jestli je profese simulanta, jak je placená. Hele, jestli do toho umíš hrát fotbal, tak hodně dobře. Takhle. Jakože by si měl v občance profese simulant, k tomu hraje fotbal? Spíš fotbalista simulant, tak bych to viděl. A to je dobře placený? Asi jo. Tak určitě líp než herectví. Fakt? No. A navíc ty se ale musíš furt něco učit, viď? Na tom fotbale, na tom už ne, jednou se naučíš simulovat. A ty, aby se furt učil nový role, to je nechutný. Tak oni se musí zlepšovat pořád, že jo? Ona to je taky makačka, být profi sportovec. Jo, takhle. Ale myslím si, že by mě to bavilo, že kdybych nedělal herectví, tak bych chtěl dělat to. Fotbalového simulanta? Ne, fotbal ne. Jenom simulanta? Ani toho simulanta, právě na toho jsem tady nadával. Cokoliv, mě fakt baví veškerý sporty. No ty jsi jich udělal víc? Nebyl to jenom fotbal, ne? Ne. Vlastně, ať ti trošku záviděj. Navíc je tady určitě nějaká svobodná holka. No nic. Co? Víš? Ne? Trošku ne, jako aby ses pochlubil, prodej se. Jo. To je dneska, u mladých by to mělo být. Tak já jsem hrál fotbal. Dokud nezapomněl přinést švihadlo. Pak jsem vlastně díky filmu začal hrát trochu hokej. A pak jsem díky filmu začal hrát hodně basketbal. To musíme říct, že ty jsi hrál v seriálu Lajna. Mm-hmm. Pardon, díky seriálu, ano. Mladýho Hrouska, mm-hmm. Syna ambiciozního trenéra. No a jsme u toho, že jo. Zase ambiciozní.
Zase ambiciozní, ale tam teda ta postava, tu mojí postavu to tam motivovalo. Ale to já nechápu, na mě to nikdy nefungovalo, tady ta jako motivace formou řevů a nadávek. A tebe se musí jak? Pojďme si to říct normálně, jako lidi, co po mně chceš, jasně. No, abys něco říkal veselýho, aby se lidi smáli, prostě v pohodě, no, to jsem ne, jako potom chtěl. Klidu, ne, na mě vždycky, když se začalo řvát, tak jsem se jako zavřel a zadrhnul a nešlo to dál. Jo. No, ale v té lajně vypadáš jako, že si hokej ovládal, že si se právě vrátil z NHL, nebo no. Alespoň z Havířova, nebo něco? No, tak tam jsou dubléři na to. Jakože hokej, já jsem se ho učil předtím, ale abych vypadal jako profesionální hokejista, který se jako rozjede z nuly na 100 na tom ledě, to jsem neměl šanci. Takže na to byli dubléři, kteří měli na zádech moje jméno a paruku delších vlasů. Jo, a jo, ty jsi tam byl na Jagra vlastně. Ano, ano. Ročník 92 nebo tak nějak. Jo. No a ještě si chodíš zahrát hokej, nebo už to nechal? No s tím hokejem je takový složitější. Na to člověk musí mít výbavu, ten prostor, sehnat lidi. Takže ne. Takže ne. Ale... Proto je v městských divadlech pražských a není v New Jersey. Ale ten basketbal, ten chodím. A to bylo zase, musíme říct, kvůli filmu? Zlatý podraz, ano. A ta, to ti zůstalo teda basket, jo? To mi zůstalo, no. To je, od té doby je to můj takový srdcový sport. Takže si potřebuješ trošku oddáchnout od hraní, tak si jdeš zahrát basket. No, snažím se 3x týdně chodit, když to jde. To je hezký, to je hezký. To je možná škoda, že jsi nezůstal tím sportovcem. Prosím tě, a v dětství to mě zaujalo, že jsme u těch her. Ty jsi prý hrál na agenty v dětství. Jo. Na jaký? No, na tajný. Nebude, jako, a můžeš prozradit, není to moc tajný, jestli to byli američtí nebo ruští agenti, nebo to nemůžu Viska, říct. Nebo... Nemůžu říct, nebyli ani z téhle planety. Prosím tě. A to je jenom mezi náma, mezi mnou a mnou před... 15 lety. Hele, a jak to vypadalo, kdyby si chtěl dneska někdo večer na sex, to nevypadá zahrát na agenty? Cože jsi řekl? Nic. Já tam takovou dvojici před očima, víš, si... ty přemýšlíš, co budu dneska, a že by si mohl inspirovat, drahá, pojď si zahrát na agenty. No na agenty, tak to, ono se to určitě jako nevylučuje s tím, co jsi říkal ty, viď? To si před těmi 15 lety zkouš? Ne, to ne, před těma 15 lety jsem si hrál s kamarádem na agenty. Hele, dneska to je moderní, ale... A ta hra jako, jak v čem spočívá? V čem spočívá, že prostě záleží, jo. Buď seš tajný agent s mečem, nebo s pistolí. Když máš meč, bereš klace, když máš pistol, máš prsty. Když jsi šťastnější dítě, máš třeba kuličkovku. Já jsem měl kuličkovku. Takže jsi byl šťastné dítě. Já jsem byl šťastnější dítě. Z lepší rodiny taková jako. No, tak nevím, kde jsou ty poměry. Ale běhali jsme po poli prostě v noci, aby nás nikdo neviděl a honili jsme. Nepřítele. To jsem si nepomohl moc, co? Honili jsme se. Dám ti prostor z toho. Ale je to na tobě. Ježíš, doufám, že tady nikdo není teďka s rodičema třeba. To je hrozný trapas. Pokračuj, tohle je zatím jediný, co se střihne do televize. Ne, já si pamatuju, že jsem byl s rodičema na Vlkovi z Wall Street, což bylo hrozný. To jsem se potápil do sedačky celou dobu takhle, protože tam je to samá erotická scéna, že? Kolik ti bylo? To nevadí v 25, takže člověk může být nervózní. No paradoxně pro mě i v těch 25 je to prostě takový pořád. Je mi to žinantní, no, když se to děje. Když koukáme na televizi, nebo když se otvírá nějaký sexuální téma třeba. Proč o tom mluvím? Já nevím. Ale začal jsi sám. No začal jsi tím, že jsi chodil na pole a... Tam jsem... Jestli ti můžu nahodit, jako... Ne, radši spíš se ptej dál, ty. Já furt nevím, takže jste s těma agentama, jak to bylo, takže jsme na poli, je noc. Je noc, nikdo tam není, nikdo nic neví a tam bych to nechal. Dál je to tajný, přísně tajný. Přísně tajný, to se, musel bych tě zabít, kdybych ti to řekl. Jo, takhle. To... Vlastně potažmo vás všechno. No to bys byl dost masovej vrah, myslím. Jo. A to je hezká hra, já to možná jako, to bys jednou měl naučit děti.
hrát na agenty. Tajný, myslím samozřejmě z jiného vesmíru. Jsme dost na tenkým ledě, mám pocit už. Jo, tak možná, pojďme. Tak jako hokejista to musíš vědět samozřejmě. Jasně, no, já jsem hodně padal. No a prosím tě, když teda tě to zavedlo k tomu, protože tobě babička vybrala, aby tě poslala na konkurs, ne, do seriálu Vyprávěj. Babi to viděla v televizi, no. Že hledají blondětýho modrovokýho kluka 12-letýho. Podívala se na tebe? A říkala, ty bys mohl? Tak jsem šel. Ty se zvrátil spole, babička říkala, ty seš ten pravej. Ježmar, šup s tebou do televize. Píšem scénář normálně, to navazuje tak hezky kontrolovat. Ano, snažíme se. A ty jsi tam přišel, to by bylo úplně jedno. Mně to bylo jedno, no. Nebo jedno. Vezmou. Jako. Ne, já jsem tam šel spíš, já jsem předtím chodil do dramaťáku a věděl jsem, že se tomu nějak chci věnovat. A šel jsem tam spíš, jako vůbec jsme nepočítali s tím, že by to mohlo být, že si jako vyzkoušíme, jak to tam chodí a tak. A to podle mě byla ta výhoda, že mi to vlastně bylo tak trošku jedno. No a dostal jsem to. Počkej, kolik ti bylo? 12. A to bylo v té době, kdy jsi i hrál v muzikálu, myslím, Andílci za školou? To bylo rok potom, jsem hrál v muzikálu. Takže zkrátka dětská herecká hvězda. Nevím. Skromně mlčí, kdybyste neviděli, co dělám. No ne tak, ale to ti museli spolužáci, spolužačky závidět. Nebo spolužačky tě milovat a spolužáci závidět? Těžko říct. Já mám takový problém, že já si od nějakých třeba 16 níž, mám pocit, že si nepamatuju vlastně téměř vůbec nic, jako bych to nějak všechno vymazal. Já to mám od 18 dál, co jsem začal pít, ty to máš jako... Jasně. Já jsem právě, když jsem přestal všech těch 16 pít, tak... Tak od té doby si pamatuješ všechno? Od té doby si pamatuju všechno. No ne, tak ale školní hvězda, ne, tak kolik vás bylo ve třídě, kdo točí seriál velmi jo, sledovaný? Ne, to jsem byl jedinej, no, to jsem no, byl tak jedinej. Co to dělalo ve třídě? Na základce. Měl jsi hodně spolužáků, nebo jsi byl naopak sám? Měl jsem hodně spolužáků a co to dělalo v té třídě, no? Já nevím, tak asi jako určitě to vzbudilo nějaký zájem, protože to byl svět, který nikdo neznal a všichni nějak o tom chtěli něco vědět, takže si se mnou určitě víc povídali. Jestli to bylo ku prospěchu, to si myslím, že třeba tolik ne ani už pak. Aha. No bylo to těžší na té základce, jako oni, děti umí být svině. Ale jakože já jim to nemám za zdý, jsou to děti prostě, tak to je. Jak se k tobě chovali ty svině? Ty spolužáci? Ne, všechny, já nechci házet všechny do jednoho pytle, ale prostě... To ne, ale vyjmenuj ty nejhorší. Ne, tak jako byly tam případy, které mi dávali čoudu, no. Já měl naopak za to, že tě budou mít jako třídního hrdinu, to je ten náš kamarád z Denka. Já nevím, no, tak... Já taky možná jsem se choval, kde byl, že jo, když jsem začal točit prostě ve 12. Máš pocit, že ti to trošku stouplo do hlavy? Jo, myslím si, že určitě, že mi to stouplo do hlavy a že se to smíchalo i s tou pubertou a to pak člověk tak jako nerozezná, kde je debil kvůli pubertě a kde je debil, protože... Točí. Protože točí. No a zase si vydělával, ne? Jsi musel být bohatý spolužák. Zvát holky do jahodový koktejl? No, asi tak, no. U toho to končilo vždycky. Za co jsi utratil první honorář? Ve 12. Za šli jsme na Čínu s rodičema. S rodinou. To jsem jako pozval na oběd. Jako do čínského bystra? No my jsme měli takovou oblíbenou čínskou restauraci na Barandově. Tak tam jsme chodili. Takže ty jsi přišel ve 12. Dejte si, kdo chcete, co? Tam dejte si. Zdeněk plačí. Přesně, já vás dneska zvu. Je to na mě. Je to na mě. A to museli být šťastní, říkali, dobře jsi vybral. No, tak. Takže když jsi potom oznámil, že půjdeš na konzervatoř, tak to už říkali, budeme jít pravidelně celý život v Čínu, ale v pohodě. No, maminka měla trošku problém, protože chtěla, abych udělal nějaký gimpl, což dává smysl. Jo. Dává mi to smysl dodnes. Měl jsem to asi udělat, ale jako nestěžuju si na to, co bylo, protože bych nebyl tady teďka. Ale... Tatínek právě jí přemluvil, páč to mi vyprávil ten příběh, protože měl nějakého spolužáka, který hrál jako skvěle na kytaru, ale rodiče mu zakázali jít právě na uměleckou školu a on potom vlastně s tou kytarou seknul a živil se nějak, jakože nebyl šťastný úplně. A díky tomuhle příběhu táta prostě řekl, jo, sice se tam toho moc nenaučí, ale prostě bude dělat to, co chce. A jak to dopadlo? Tak, jak to ten táta řekl. Takže děláš to, co tě baví, i když tedy... I když toho moc nevím.
No počkej, ale tak ty jsi chodil na konzervatoř. Teda ta, jako ta škola prý umí lidi naučit, když tam chodí. Ještě jednou. Že na té škole se lze lecos dozvědět, pokud tam ovšem člověk chodí. Jo, já jsem chodil, já jsem byl docela vzorný. Jo? Já jsem začal zatahovat až ve čtvrťáku. Zatahovat? Jo, jo. To znamená, že jsi ráno vyrazil z domova a měl jako vyhybka byla před školou? Ne, ne, ta konzerva, tak tam je člověk od 8 hodin od rána do 7 do večera třeba. To je dlouhý, to je dlouhý. No a tak jsem občas vynechal nějakou hodinu, protože prostě... A když se po týdnu vrátil do školy, nestačil se zdivit, kam až došli? No právě, že vůbec nikam, že jo? Ten paradox. Ne, jako konzervatoř, já jsem to myslel tak, že nenaučila v tom, že tam není vlastně chemie, fyzika, matika, že vlastně tady v tom mám jako jistý mezery. A pociťuješ to? No zatím moc nepočítám věci ohledně daní a tyhle věci. Vždycky to někomu pošlu, takže ne. Teda si cítíš nějaký deficit, jako šel bych s vámi na kafe, neumím fyziku. Nic ne. Ne, to ne, ale tak jako... Mezi námi není chemie, my jsme ji nebrali. Jakože ty mezery pociťuju, ale není to natolik, aby mě to donutilo si otevřít knížku fyziky. No, to asi nedává smysl, ne. To je jasný. To je... Ačkoliv fyzika, mám pocit, že mi šla, to je vlastně jako, co si pamatuju. No povídej, co si pamatuješ? Možná pobavíme lidi. No, co si pamatuju, tak je to o vzorečcích hodně a ty jsem se prostě naučil. Pamatuješ si nějaký vzoreček? Ne. Vím, že tam bylo VST. V je... Nechme to bejt. VST, jo? Nepovíte? Je to tak, ne? Jedno je čas, druhý je trajektorie, třetí je co? Jako, ale třeba, jestli z toho viděli jako Romea, je skvělej. Ne, já jsem, hele, prostě, jako matika, to je v háji. To mi nikdy nešlo. Ale já jsem totiž ten typ, pro který se jako celou dobu ptal, dobře, 2+2=4, ale proč? Proč bych se já podle toho měl řídit, že to prostě někdo někdy vymyslel, že 2+2=4? Já jsem jako byl takový, nebyl jsem úplně nejlepší učeň. Takže máme problém. 2+2 jako nesouhlasíš, že jsou 4. Ale tak je to tak nějak jako obecně, jsme se na tom všichni shodli, tak co mi zbývá, viď? Jako vyjdeš tý většině vstříc, jestli chcete 2+2. Já s vámi teda budu souhlasit. Je to tak. Vlastně ty daně děláš jak? To daňový přiznání. No to pošlu. Jo tak, 2+2, nesouhlasím. Ne, to pošlu prostě účetní a souhlasím se vším, co mi pošlete, ať pošlu někam. Jo, takže to uděláš, tam jako to nerozporuješ. Ne, vůbec, to je bez šance, jako se mnou se bavit dvoma, ty to já vůbec. Ne, tam ne, jako, to vůbec ne. Odcházím od stolu. A když jsme u toho odcházím, ty jsi odešel i poměrně brzo z domova? No, v 19. To je v době mamánku, to je dost brzo. Jsem mamánek? Ne, právě, že nejsem, to bys tam byl do dneška. Budlíš furt ještě sám, jo? Bydlím. Nevrátil se z domu. Máma hotel je dneska populární. Ne. A jaký to bylo odejít z domova hned takhle v 19? Byl to šok. Pro maminku? Pro maminku taky. Ta říkala, že počítala, že aspoň v 21 odejdu nejdřív. A hlavně rok před mnou odešla sestra. Uh-huh. Takže to byl velký šok. Ale pro mě to byl i šok z toho, že maminka funguje doma tak, že prostě je uvařeno většinou, vypráno, vyžehlíno. A teď já jsem šel bydlet s přítelkyní a teď tohle se nedělo. Přemýšlím, jestli je chyba v přítelkyni nebo v mamince. Ne, to... Ona tě možná vůbec nepřipravila na život. Ne, víš co, to bylo fakt ve mně. To prostě, mě to jako došlo potom, co jsme se rozešli, já jsem začal bydlet sám, tak jsem si jenom nadával, jak jsem to po ní mohl chtít, tohleto všechno, když jsem si musel prát, vařit, nežehlím dodnes. Ale dělat tyhle ty prostě jakoby práce, no. Není to sranda. A od té doby jim vždycky pomáhám. Těm ženám doma. A ty jsi z domova nebyl veden k domácím pracím? Jo, ne, to jsem byl, ale to jsme měli rozdělený tak, že jsem vyndával, nandával myčku, skládal ponožky, občas vyluxoval. Tak to jsem zvládal, ale... Jako když jsi bydlel u maminky? Když jsem bydlel u maminky, ale já jsem fakt nevěděl, jako jak si vyprat, když jsem se odstěhoval. Ne, mě zaujalo totiž, že ty jsi trpěl v dětství, se naučte, to je docela dobrý, syndromem RD. Jo, ano, radši debil. Víte, co to je? Promiň. No, to je takový syndrom, že když se vám něco hodně nechce dělat, tak budete radši za debila a řeknete, že nevíte jak.
No ne, pak jsou takový ty neodbitný maminky nebo partnerky, říkají, já tě to naučím, pojď. No a ona vás to naučí a vy to další den uděláte znova, ale na schvál to uděláte špatně. Co jsi takhle vybojoval, že nebudeš dělat? Kde to funguje? Hele, nevybojoval jsem si nic, jako vždycky jsem to musel udělat znova, dokud jsem to neudělal správně, takže vždycky vyhrála máma a já jsem tak po 5 hodinách to vzdal a už jsem to udělal správně, no. Pánové, bohužel nefunguje to evidentně bez výjimky. Záleží, moje máma se nedá. No ale pustila tě do světa, to je krásný. Mě potom zajímalo, ty jsi vyhrál Stardance? Bylo to těžký? Bylo. Bylo. Jo. Skromně odpověděl, bylo. No tak bylo to náročný, jak... A tak ty jsi měl průpravu, ne? Jak jsi zametal, ne, myslím, ten breakdance, jak jsi... Ten breakdance, to ani ne, to si myslím, že... Ale tak určitě to nějak pomohlo, stejně jak ta konzervatoř, ale ono to bylo jako fyzicky, tak psychicky náročný, že už, že to byl fakt 6měsíční tlak a musím říct, že to bylo jako tak akorát už, ten poslední díl. Ještě si zatančíš? Jo, ale ne klasický tance. Takže breakdance? Ne, ani to ne. Takže věnuješ se převážně hraní? Hraní a například dělám jedno pohybovější, trochu víc pohybovější představení Roberto Cuco. Čekaj, to není to o tom vrahovi? Je to o tom vrahovi. Jo. Krásná hra. Jo, je to moc hezká hra. Francouzská. Kolik lidí tam zabiješ? 7. Jak vám vyhrožoval, jo? Tak... Jenom sedm. No to se nedostaneš ani do druhé řady. No ale o tebe by člověk čekal spíš ty prince, jak se hraje vrah. Moc dobře. Jo. Ne, je to fajn, je to, jako pro mě to bylo konečně něco s nějakým fakt jako pořádným uchopitelným charakterem. No ne, takže za prvý je to podle reální předlohy, ten kluk opravdu existoval, Roberto Cuco se jmenoval, žil v Itálii. Byl to kluk, který studoval politologii, bylo mu 23 a najednou z ničeho nic teda zavraždil svoje rodiče, pak byl 7 let na útěku a během toho, nebo kecám možná méně let, a během toho zabil několik lidí. Ale jakoby paradoxem celý té věci je, že z něj se stala celebrita v Itálii, že dodnes jsou na Facebooku stránky, které ho adorují. Protože on prostě dělal vždycky, za prvý to byl jako šílený fešák a za druhý dělal vždycky show, třeba utekl z věznice a pro fotografy a pro média dělal show na parapetu, ze kterého pak teda spadnul a zlámal se nějak. No, ale jakoby to je paradox té postavy. Ale vlastně o té postavě to vůbec není. Spíš ten autor, který to psal, tak měl těsně před smrtí. A je to... Je zatím pozitivní všechno, co jsi řekl. No ne, že to tak jako balancuje, nebo to téma je otázka života a smrti a jestli když umřem, jestli opravdu umřem a je to konec, nebo jestli jdem dál a tak. Jo. Je to jako fajn téma. No. Fajn téma. Jakože ne, nemusíte se bát, kdybyste na to chtěli přijít, že se budete děsit, že budu někoho jako bodat 2 hodiny. To ne. Jak říkám, je to hodně pohybový, čili je to hodně v náznacích a snažili jsme se to udělat takovou jako komiksovou formou a s jakýmsi nadhledem. No. Jo. Ne, je to skvěle zahraný, nepochybně. Ostatně o tobě říkal Vladimír Morávek, myslím při zkoušení Fausta. Zdeňku, ty nejsi tak úplně herec, ale spíš nadšený občan. Je to tak. Já tomu nerozumím, a strašně se mi ta věta líbí. Já myslím, že to je lichotka. Jo, doufám teda, ale jako mně se taky zalíbilo, no. To mě velice potěšil. Páč dneska je jako v módě u filmu obsazovat neherce hodně, páč je to jako velice autentický, tak jsem to bral tak, že jsem nadšenej občan, který jako přijde něco, řekne, je to autentický a odejde. Ale to jsem tak bral jenom, abych se nerozbrečel doma pak. No, režisér, který umí potěšit. Vladimír Morávek, ano. Ten umí potěšit. No. Mimochodem, ty jsi někdy říkal krásnou větu, že pánská šatna je zážitek. No. Já nevím, já tam nikdy nebyl. Jo, jak v kterém divadle? A spousta žen taky ne. Jak v kterém divadle? U nás, my s klukama máme takovou tradici, že si jdem dát vždycky prostě po představení sprchu spolu. A... Takový zážitek jsem nečekal, ale pokračuj. Máme 3 sprchy v koupelně, oddělený od sebe. Každý máme už svoji sprchu, tam si vlezem. Jsou to asi 3 představení, ve kterých spolu hrajeme, tam se vždycky vysprchujeme, zaspíváme si, řekneme, co bylo a nebylo. A jdeme. Jak dlouho tak jako trvá vaše sprcha? No záleží. Sprcha ze zpěvy a tanci. Záleží, ale jako díl, než když se sprchuju sám, no. Jako jsme...
jsme ukecaný hodně, no. Jsme ukecaný a obávám se, že to slyší celý divadlo, protože řveme. No ne, tak musíte přes tu tekoucí vodu, to je jasný. No a ono hlavně vždycky po tom představení, tak do mě se jako nalije strašný proud energie a mám pocit, že bych mohl uběhnout maraton. A to se všechno vybije v té sprše tam. Co zpíváte? Co zpíváme? Včera jsme zpívali Anetu Langerovou zrovna. Co konkrétně? Jo, počkej, ne, to bylo jindy. To bylo předevčírem, pardon. Včera jsme zpívali Teď královnou jsem já. Tři nahý chlapy ve sprše, který zpívají Teď královnou jsem já? Jo, jo. No. A dobrý. Skvělý. Ale jako to je pro mě ta část, jako nebo po tom představení, kdy to tam ze sebe nechám všechno spadnout. Teď královnou jsem já. No, to se děje, no, tohle. A je asi úplně jedno, co předtím hrajete. Jestli to správně chápu, vylezete na jeviště, říkáte, ještě hodinu a půl, ale pak ve sprše. Je to tak, no. Kdo z nás dneska bude královna? Ne, to je fakt jako krásná tradice, my se na to těšíme vždycky. No jasně, ne. A vždycky to je... Blbý je to divadlo předtím, jako, ale... No, tak jakdy, ale... Vždycky to je, kluci, dáme spršku potom, jasně. A v divadle to vědí? Hele, já si myslím, že to ví celá Vodičková ulice, protože my fakt řvem jako hrozně. Dobře. Ježišmarja. Spíváme strašně nahlas. A dobrý, jako... Užíváte si to prostě? Jo. Já to je jako nejoblíbenější část představení. Zkoušíte teď něco nového? Jestli by nějaký nový repertoár? Ne. Ale tohle se fakt děje jenom u dvou představ, u Vojny a mír a u Elefantazie, kde jsem já, Tomáš Havlínek a Filip Březina. To je ta parta jste, jo? To je ta naše sprchová parta, no. Jo. Prostě kamarádi ze sprchy. Kamarádi ze sprchy, no. Hele, já ani nevím, jak to vzniklo. No. Ale důležité je, že to pokračuje a jste všichni šťastní. Jsme a dělá nám to fakt dobře. Tak ať vám to dělá ještě dlouho. Zdeněk Piškula. Díky.